Dobrý den, dobrý podvečer, dobré odpoledne. Pojďme zahájit třetí závěrečný blok debat tohoto, myslím si, že na ideji velice bohatého, nebo chce tady těhotného dne. Budeme se zabývat podobnými otázkami a podobnými problémy jako naši předřečníci. Já si dovolím představit svoje hosty. Mám velkou čest tady přivítat Lenku Výchovou, která je ukrajinistka, je zaměřená především na moderní a soudobé dějiny Ukrajiny, je zároveň redaktorkou uměleckopolitického časopisu Ukrajinský žurnál a také působí v důležité organizaci Team for Ukraine, jejímž posláním je praktická podpora ukrajinské společnosti občanské a také profesionalizace nevládního sektoru a bezpečnostních služeb. A druhým hostem, nebo druhou hostkou, pokud už bude začneme ohýbat a modernizovat český jazyk, je Ksenia Poletková-Krymer, která vystudovala židovská studia a moderní dějiny na Středoevropské univerzitě v Budapešti, studovala také na Michiganské univerzitě a na Hebrejské univerzitě v Jeruzalémě. V Jeruzalémě také působila v památníku a v institutu holokaustu v Yad Vashem, mimo jiné také ve Spojených státech United States Holocaust Memorial Museum a ve svém výzkumu se zabývá historií a pamětí a muzejní reprezentací Shoah, nebo chce tady holokaustu, ale zároveň také se soustřeďuje na ruskou společnost, na historickou politiku a kulturu a krátce po ruské invazi na Ukrajinu se z Ruské federace odstěhovala a přes Finsko se přesunula do Berlína, kde teď působí. A třetím hostem je pan profesor Jan Vevera, který je přednostou psychiatrické kliniky Lékařské fakulty a fakultní nemocnice v Plzni, kde vyučuje psychiatrii a lékařskou psychologii a etiku. Zároveň od roku 2007 působil v armádě České republiky. Mimo jiné má na svém štítu roční působení na naší zahraniční misi v Afghánistánu a do roku 2019 byl hlavním armádním odborníkem v oboru psychiatrie. V poslední době také se stal spoluzakladatelem Univerzitního centra excelence VITRI, které provádí výzkum v oblasti násilí, traumatu a spravedlnosti. A poslední, kdo tady bude s vámi hovořit, jsem já, Jakub Santo, jsem redaktorem České televize, mimo jiné absolventem mnoha reportérských misí na Ukrajině za této války, ale také v předchozích dvou dekádách. Já poprosím nejdříve své hosty, aby přišli s tím se svým úvodním statementem, řekněme, asi začneme tak, jak sedíme. Poprosím Lenku Výchovou. Dobrý den, vážené dámy a pánové, děkuji za možnost vystoupit a hlavně děkuji svým předřečníkům za možnost vyslechnout si tak úžasné názory a poznatky. Já nevím, zda úplně patřím do tohoto panelu, protože jako ukrajinistka se velmi často nezamýšlím nad zlem jako takovým, jeho původem a jeho projevy. Ale pokud mi dovolíte, tak já tak trošku, protože jsme v předcházejících vlastně vystoupeních slyšeli a mohli přemýšlet o tom zlu, který je zrovna na Ukrajině a které se týká jako kdyby dvou národů, i když to tak úplně přesné není, tak já bych se soustředila na to zlo, které si my neuvědomujeme, že vlastně je součástí nás, že je to náš problém, protože ten konflikt nevznikl na holém místě a má určitou prehistorii. Mně, když jsem se zamýšlela nad tím, o čem mám mluvit, tak mě napadl vlastně takový moment z knížky, kterou jsem četla strašně dávno. A byla to knížka o životě a kulturním a politickém pozadí Mahatma Gandhi. V té knížce mě zaujala jedna pasáž, která vlastně se týkala rituálu satý. Znáte ten rituál, kdy s mrtvým mužem vlastně se upalovala jeho žena, mnohdy i děti. Ale hlavně mě na tom zaujala taková vzpomínka, myslím, že to byla zrovna Mahatma Gandhi, o tom, jakým způsobem indické autority v osobě mužů protestovali proti zákazu tohoto rituálu.
vyčítali britské správě, že jim zakazuje vlastně vykonávat nebo své tradice, dodržovat své tradice a že ten rituál satý je teda, patří mezi ty tradice indické společnosti. Na což představitel britské vlády měl odpovědět, my vám ty tradice nezakazujeme. Vy je můžete klidně vykonávat, my vám jenom sdělujeme, že ten, kdo zapříčiní smrt jiné osoby, bude potrestán trestem smrti. To znamená, no a myslím, že to byl právě Gandhi, který řekl, že mužským autoritám v Indii se odnechtělo dodržovat tyhle ty tradice najednou, protože se už jednalo o jejich život a ne o život žen, pochopitelně cizích. A já si na ten příběh vlastně pořád neustále vzpomínám, protože já jsem tehdy ocenila ten sarkazmus úžasný britský. Ale pak jsem si především v roce 2014 uvědomila, že my ten rituál obětování vlastně provádíme také. Protože co jiného je vlastně to obětování území, včetně lidí, kteří na něm žijí. A my jsme to dělali docela bezostyšně, protože jsme používali součást nebo narrativy ruské propagandy. Omlouvali jsme to tím, že Krym byl přeci vždycky ruský a podobnými jinými narrativy. Krym byl vždycky ruský, samozřejmě, protože už jednou ukradený Krym v roce 1783 si Rusové měli právo zase ukrást. Já vím, že se tady dá říct, my celý svět nezachráníme, ale podle té samé logiky podle mě postupovala i Indie, protože kdo by se měl starat o vdovy a děti? Tam určitá logika vlastně v tom rituálu byla, nebo ten pragmatismus tam v určitém smyslu taky byl. No a došla jsem vlastně k tomu, že my tady máme už v prosinci to bude 100 let, kdy vznikl stát, který má taky tradici, o který mluví, že, nebo zrovna o tohletom nemluví, ale mluvím teda o Sovětském svazu, kterého špatnou tradicí bylo napadnout území, okupovat ho, realizovat referendum, připojit a ještě vykoupat celé ty národy vlastně v krvi. A to se nestalo poprvé v roce 2014. To samé probíhalo ve 39. roce, kdy úplně stejně jako přes kopírák vlastně tohle to udělal Sovětský svaz s baltskými národy nebo s baltskými státy. A já bych jenom chtěla upozornit, že baltské státy Litva, Lotyšsko a Estonsko byly mezi prvními státy, které uznali Sovětský svaz de jure. A za 15 let se jim stalo to, co se stalo Ukrajině v roce 2014. To znamená napadení, referendum, anexe, připojení a tak dále. A když tady minule vlastně před chvilkou zaznělo, že Ukrajinci s Rusy žili jako bratrské národy, není to pravda. Vlastně celých 100 let probíhalo něco velmi podobného, co jsme viděli 24. února. A mí předřečníci měli pravdu v tom, že my jsme si to všechno jako naplno uvědomili pouze kvůli tomu, že máme dnes tak úžasné technologie a že to sledujeme vlastně v přímém přenosu. Protože ve 30. letech, kdy byl vyvolán na Ukrajině kvůli vzpůrnému ukrajinskému venkovu, krom jiného umělý hladomor, tak se o tom skoro nikdo nedozvěděl. A když zprávy o hladomoru začaly prosakovat do západního světa, tak byl takový reportér New York Times Walter Duranty v Moskvě, který informoval o tom, že nic takového se neděje. Asi v roce 2002, když bylo, myslím, 75. výročí od hladomoru, se Ukrajinci na celém světě snažili přimět nadaci Pulitzerovy ceny, aby tomuto novináři vlastně odebrala Pulitzerovu cenu. Na což ta nadace řekla, že ne, protože ta cena mu byla udělena za úplně jiné reportáže, úplně jiné články. A já vám jenom chci přiblížit, co tento člověk na západě vlastně jakou informaci
přenášel na ten západ, protože on nejenom popíral, že hladomor na Ukrajině je. On, nebudu asi přesně citovat, ale on říká, hladomor na ukrajinské vesnici není. Prostě jenom ukrajinští vesničané se nepřejídají. 4 miliony obětí. Takže vlastně to, k čemu jsem chtěla vlastně vést, je to selhání vlastně západního světa, západní civilizace, protože když se zamýšlím nad tím zlem jako takovým, kde vzniká, jsem přesvědčená, že je všude kolem nás, ale že vůbec není tak silné a že ho posiluje vlastně naše ignorace, naše hluchota, slepota a takové ty merkantilní zájmy, zájmy ekonomické, zájmy politické a tak dále. U toho si vždycky vzpomenu na slova Oleha Sencova, určitě ho znáte, jako politického vězně. Já si ovšem myslím, že to byl zajatec ukrajinsko-ruské války. Když vyšel z vězení nebo když byl vyměněn, tak řekl, že k velké zradě často, velká zrada často pramení z malého strachu. On tehdy mluvil o lidech ve vězení, kteří vlastně pod násilím, torturami, mučením a tak dále. Prostě přiznají cokoliv, podepíšou cokoliv. Ale vlastně tyhle ty naše ústupky, které trvaly 100 let, přispěly krom jiného svojí mírou samozřejmě k tomu, že stát, který vlastně páchal genocidu nejenom na Ukrajincích, co se týče kulturní genocidy, nemusí to být vždycky jenom fyzická likvidace představitelů tohoto národa, vlastně, který zaútočil ve 39. roce na pobaltské země, na Polsko a tak dále, vlastně během těch 100 let nebyl nikdy potrestán. A tady se vrátím vlastně k té své první myšlence, že rituál satý v Indii samozřejmě neustal roce 1829, ale byl to začátek jeho konce. A právě kvůli tomu, že se začalo dodržovat právo nebo zákony, že se stanovily zákony, řeklo se, co je zlo a hlavně byla vlastně ta možnost potrestání toho viníka. Děkuji. Now, the word to Ksenia Krimer, please, your opening statement. Thank you very much. I would like to thank the organizers. Děkuji za organizátorům za pozvání. Je to pro mě velká čest a chci ještě jednou pogratulovat letošnímu laureátovi. A jsem velmi vděčná Evgeni za fascinující rozhovor, který jsme spolu včera vedli. A také bych chtěla všem vysvětlit, že to, co se teď děje, může se vyvinout špatně a může se to obrátit proti Ukrajině. Vladimír pochází z pozadí, které je spojené s velkou nadějí, ale já jsem spíše skeptičtější a horčejší. Omlouvám se, že nebudu mluvit z patra, ale přece jenom akademici tímhle nejsou úplně vyhlášení, takže jsem se rozhodla si nastínit psané body o tom, o čem chci mluvit. A budu se věnovat příčinám morálního kolapsu v ruské společnosti. Vycházím ze svého nedávného výzkumu ruské společnosti. Mým prvním bodem je, že Rusové kolektivně prošli a zažili některými z nejhroznějších válek a zločinů ve 20. století, včetně občanské války, hladomoru a 7 dekád sovětského teroru. Takovéto rozměry krveprolití vedou k banalizaci násilí a lidské životy se jeví levně. Vede to k apatii, pasivitě, cynismu a Putinův režim zároveň dovedl pracovat s tímto historickým dědictvím tak, aby ještě podporoval cynismus, izolacionismus a hluboký nezájem o druhé. Tím můžeme lépe pochopit, jaký je veřejný postoj k válce na Ukrajině.
Můj druhý bod se týká násilí a toho, že v Rusku se stalo vlastně jakýmsi sociálním pojivem, které drží společnost pohromadě a udržuje sociální struktury. A týká se to veškerého života v Rusku, života v rodinách nebo toho, jak to probíhá ve školkách, jak to probíhá při policejním řízení nebo při psychiatrických ošetřeních. A je tady další funkce. A můžeme se shodnout na tom, že stát v podstatě potřel veškerá práva a svobody, ty tam prakticky neexistují. A běžní Rusové během svých soukromých životů mají jen minimální kontrolu nad životy sebe a svých blízkých. Takže nemají kontrolu nad vlastním životem, ale ani nad životem své rodiny. A dochází vlastně k beztrestnosti domácího násilí. V Rusku nebo na Ukrajině vidíme ze strany Ruska nejrůznější zločiny od zabíjení přes rabování, mučení a ruská armáda vlastně požívá beztrestnosti a bezpráví a snaží se se tak vlastně osvobodit od svojí vlastní provinilosti. Jediná forma autenticity a svobody je pro Rusy právě tohle, beztrestně řádit. Můj třetí bod se týká toho, co je inkubátorem celého tohoto násilí. Je to systém, který má obrovskou míru lidí, kteří jsou ve věznicích a podědil klíčové prvky gulagu, náhodné brutality, systematické zneužívání a podobně. V Rusku je obrovská míra lidí za mřížemi, jejich tam není přes 500 000 a v roce 2007 například 18,2% populace mělo nějaký záznam v trestním rejstříku. A od lidí, kteří pobývali ve věznicích, vlastně dochází k šíření vězeňského násilí zpět do, řekněme, normálního života, do společnosti. Putinův režim je zločinný nejenom proto, že se dopustil hrozných zločinů a pokračuje v tom v rámci země i mimo ní, na Ukrajině a dále, ale také proto, že ho řídí kriminální koncepty, které nahradily zákon, etiku a pořádek. V podstatě dochází k úpadku morálky a vzestupu cynismu, hierarchického smýšlení, mačismu a násilí. A můj poslední bod se týká morálního úpadku. Myslím si, že v ruské společnosti došlo k morálnímu krachu v rámci reakcí na probíhající válku na Ukrajině a na skutečnou povahu Putinova režimu. Dochází k konformním přístupům v rámci proputinské většiny a v rámci církve a také kulturotvůrců. Bohužel tento diskurs je velmi častý a dobře ho známe. Existuje nějaká liberální opozice, ale i ta je podle mě problematická a málo proskoumaná. A myslím si, že často dochází k šíření nezúčastněnosti na tom, co se děje Ukrajincům, jak trpí. Dochází k tomu, že se šíří diskurs ve stylu, že Rusové jsou novými trpícími Židy a šíří se vlastně pocit nějaké oprávněnosti a toho, že jim je křivděno. Rusové mají pocit, že jsou zakazováni, že jsou neprávem postihováni. A tenhle pocit umožňuje určitou sebelítost v rámci celé společnosti a ta slouží jako nástroj, jak se vyhnout odpovědnosti za tu katastrofu, která probíhá a vnímat vlastně sami sebe jako nezúčastněné na té katastrofě a vnímat se jenom jako agenty normality. Děkuji vám za pozornost. Prosím ještě Jana Veveru o úvodní statement.
Děkuji velmi za pozvání a já bych hovořil z pozice psychiatrie, která je právě z toho širokého spektra, které medicínské obory nabízejí nejblíže, nebo aspoň podle mého názoru nejblíže na rozhraní nebo na hranici s těmi společenskými vědami a právě z některých společenských experimentů sociálních psychologů budu čerpat. A já bych chtěl říct, že je velmi překvapivé a znepokojivé, jak nízké jsou naše antigenocidální zábrany. Nejen Rusů vůči Ukrajincům, ale i Čechů vůči Němcům, Němců vůči Čechům, Srbů vůči Chorvatům, čili to, jak ochotní a jak lehce jsme připraveni zabíjet ostatní, je velmi znepokojivé a žádná genocída se nezastavila nad tím, na tom, že by došli vrazi. Naše ochota zabíjet je velmi výrazná, souvisí to možná právě s tím, o čem hovořila moje anglicky mluvící předřečnice, o té ochotě separovat se rychle na dvě skupiny, mít nás a ostatní, ty my, to je ta úzká skupina do řekněme 150 lidí, to je to Dunbarovo číslo, to byl evoluční psycholog, který počítal podle velikosti našich mozků, kolik máme tak kapacitu udržet skutečně rozumných vztahů, kdy si můžeme udržovat nějaké hodnotné vztahy pro člověka asi 150, to je ta velikost našich tlup. A rozdělit je a hledat nepřátelé a ty eliminovat je něco, co je mezi primáty velmi časté. Dvě otázky, kolik z nás to bude dělat a za jak dlouho to budeme dělat? Za jak dlouho jsme ochotní ty lidi začít trápit. Na to máme odpověď díky Stanfordskému vězeňskému experimentu, který prováděl Zimbardo, který hostoval v Praze a nejsem si jistý, jestli dokonce nebyl přímo v této lokalitě, ale vím, že ho nadace Vize 97 opakovaně do Prahy zvala, takže Stanfordský vědecký experiment, vězeňský experiment nám ukazuje, že za 6 dní se skupiny vysokoškolských studentů stanou dozorci, kteří budou té druhé skupině, která nic jiného neprovedla, než si vytáhla špatný los při počátečním losování, dávat pitlíky na hlavu a různě ponižovat, fyzicky mučit je v tom experimentu nemohli. Takže za 6 dní se budou lidé chovat poměrně brutálně. Když se tenhle experiment zopakoval v Abu Ghraibu v praxi, tak tam už k tomu fyzickému mučení docházelo. Takže co nám tyhle experimenty říkají, že pod vlivem okolností se i normální lidé začnou chovat tak, jak bychom od současných studentů nebo učitelů jaksi nečekali. Takže za jak dlouho? Za 6 dní. Kolik z nás bude ochotných takhle jednat? Jiný experiment, který udělal opět sociální psycholog ze Spojených států, Stanley Milgram, který dělal ty slavné experimenty s učením, kdy byl takový sfixovaný experiment, já myslím, že ho většina z vás zná, tak ho nebudu přibližovat do detailů, ale v podstatě šlo o to, kolik lidí bude ochotno mučit jiné lidi elektrickým proudem pod záminkou toho, že jim pomáhají zlepšit se s učením. Takže ten setting byl takový, že tam byl učitel a ten si myslel, že těmi elektrickými impulzy jaksi motivuje studenty k tomu, aby
se rychleji něco naučili. Ve skutečnosti to bylo tak, že studovanou osobou byl ten učitel, ten student byl vždycky ten samej najatej herec, který žádný výkony nedostával, jen to hrál, a ukazovalo se, kolik z těch učitelů bude pod tlakem vnějších okolností, které byly stělesněny jen autoritou vědce v bílém plášti, který tam byl, a říkal, potřebujeme, abyste pokračoval. Experiment to vyžaduje. Kolik lidí bude ochotno k fyzickému mučení těchto studentů? Odpověď 2/3. Takže během 6 z nás, během 6 nebo do 6 dnů budou 2/3 z nás ochotny mučit ostatní lidi jenom na základě nějaké vnější autority, nějakého vnějšího, ale nepříliš drcujícího tlaku autority v bílém plášti. Tak to jsou takové znepokojivé experimenty, které nám říkají, že musíme mít nad těmi lidmi nějaký dozor. A teď si vypůjčím slovo z té slavné Klauševicovy knížky o válce, kde je pro tu nejistotu, která je na bojišti v těch prvních liniích, kde nevíte, co se děje, a to si myslím, že byla přesně situace v Buči, kdy ty velitelé nevěděli, co se přesně děje, kdy jste zahaleni tou mlhou války, a to je ten Klauševicův výraz, ta nevěnovost, ta anonymita, která vám umožňuje tyhle věci spáchat, tak já si myslím, že teď jsme v pozitivním světě, který umožňuje tu mlhu válku rozptýlit pomocí těch nejrůznějších sledovacích zařízení, ať už jsou to odposlouchávané telefonní hovory nebo ty fotky, které si posílají. A co se s těmi fotkami děje? Mě to úplně fascinuje, ta přitažlivost toho sebe zobrazování člověka při kriminálních situacích. Já to mluvím i o svých spolubojovnících z Afghánistánu, který taky měli zakázáno fotit, ale přesto se nikdo neovládl a na ty mobilní telefony si pořizovali různé fotky a posílali je domů. I možná někdo z vás, kdo se studuje, zabývá antropologií, by se tomu mohl věnovat, ale ty velký provaly, ten Abu Ghraib, to byly prostě uniklý fotky, který ty dozorci posílali, a já v tom vidím naději, že tyhle fotografie a to odposlouchávání vrhá to světlo spravedlnosti, takže my se o Buče dovídáme v podstatě online nebo několik málo dní o tom, co se děje. A pak je otázka, jakým způsobem na to společnost reaguje. To, že se vojáci chovají takhle zrůdným způsobem, ale ne proto, že by byli zrůdy, ale že jsou vystaveni tomu tlaku okolností, který je daný dehumanizací, depersonalizací, abyste zabili nějakého jiného člověka, tak je potřeba to těm vojákům trošku usnadnit, tak ho nebudete mít za běžného člověka, ale budete ho mít za nějakého škůdce, budete mu říkat, že je krysa nebo šváb, kokrouč, nebo ho z něj uděláte číslo, jak to bylo koncentračních táborech, nebo mu budete říkat, že je nacista, nebo na druhé straně ork, zbavíte ho té identity, aby byl nedohledatelný. Na druhé straně ty vojáci jsou frustrovaní a já mám pro vás špatnou zprávu. Nejlepší cesta, jak si ulevit od své frustrace, je sfackovat toho, kdo je na sociálním žebříčku pod vás. To je takový univerzální experiment, který platí už u našich jaksi živočišných příbuzných, když makak, který je na vrcholku té smečky, utrpí nějakou porážku, vyleje si zlost na tom beta samci, ten na tom dalším, ten na samici, samice zatahá mládě za ocas a jsme u té přenesené agrese a každý si tím potýráním toho zvířátka pod vámi uleví. A bohužel funguje to i u lidí, a to je jeden z těch důvodů, proč se ty frustrovaní vojáci jakýchkoliv národů
národností jsou ochotni spolu s tou dehumanizací, depersonalizací, anonymitou chovat takovýmhle způsobem. A co se, dá se to měřit mimochodem, na těch zvířatech se to měří podle toho, jak vysokou máte hladinu těch stresových hormonů, glukokortikoidů, takže tohle je způsob, jakým dochází k jejich poklesu. A co se s tím dá dělat, to kontrolovat nějakým způsobem, rozptylovat tu mlhu války. Co se, takovýmhle způsobem se chovali vojáci v mnoha armádách, včetně český po válce. Tady se mluvilo v předchozích řečnicích o tom vyvražďování poválečným českých Němců. Myslím, že někdo to tady nazýval genocidou. A to, co se dělo v Postoloprtech, kdy česká armáda chladnokrevně vyvraždila, a já teď nevím, jestli to bylo 1000 nebo 2000 německých obyvatel, a ta slavná věta toho velitele, když se ptali, proč stříleli na ty děti, co jsem měl dělat, když jsem jim postřílel rodiče. Ukazuje, že k takovéhlemu chování jsme velmi pohotoví. Co se s tím dá dělat, je nějakým způsobem si na to posvítit tím reflektorem spravedlnosti, který tady reprezentovali ty předchozí řečníci. A co se stalo s Američany, když vraždili a znásilňovali ve Vietnamu, a prototypem budiš ten slavný masakr v My Lai, kde byly také stovky mrtvých. Ty vojáci se dostali před soud. Sice to trvalo dlouho, armáda tomu stavěla velké zábrany, nechtěli to, ale přece jenom se to dostalo k soudu. Co se stalo v Abu Ghraibu, dostalo se to k soudu. Co se stalo v Buče, byli povýšeni na gardový pluk. To jsou věci, které mě znepokojují, a proto si myslím, že takovýhle jednání bude i nadále pokračovat. A abych nekončil pesimisticky, tak to světlo naděje vidím v tom, že ty novináři to budou pomocí těch nových technik, které máme, přinášet na obrazovky, a že se ty lidi budou bát, že budou dostávat ty maminky těch vojáků toho gardového pluku e-maily: my víme, co udělal váš syn. To jsou věci, které už jsou známé, a intervence, které by mohly fungovat. My v to pevně doufáme, a to je jeden z důvodů, proč se ta práce vlastně dělá, aby člověk nepropadal po letech toho, co vidí různě po celém světě, nepropadal úplně skepsy. Ksenia, I have a question for you. When I was a pupil, já mám na vás otázku. Když jsem na konci 80. letech studoval na moskevské univerzitě Jose Martího, byla to běžná sovětská škola, a v kabinetu bylo plno zbraní, a já jsem se učil, jak udělat sborku a rozborku Kalašnikova. Pořád to dokážu. A to zaměření na vojenství na konci komunismu se znovu začalo, to teď se začalo učit i v současnosti v Rusku na školách. A v souvislosti s tím, co řekl pan Vedera, tak je známým faktem, že na vojenských akademiích v Rusku se nevyučuje mezinárodní právo humanitární. Řekla byste, že v ruské kultuře je něco expanzionistického, imperialistického? Objevily se debaty mezi historiky i novináři v České republice. Na jedné straně máme velmi silné zastánce a také odpůrce těchto argumentů. Co byste na to řekla? To je velmi objevná otázka. Takže vy se ptáte na to, zdali probíhá tato debata, a nebo zdali k tomu dochází. Ano, ano, podle mě to tak je. Je to pravda. To je evidentní. Nárůst nebo posedlost militarismu a oslavou války, to jde vidět. A já zde musím zmínit to, co řekl kulturolog Dury, který studoval ruské hodnoty v populární kultuře prostřednictvím televizních seriálů. Já bych je nikdy nesledovala, ale on to, tento úkop udělal za nás.
a dokázal určit, jaké jsou ty základní hodnoty. A právě vojenství, to bylo důležité na základě postav v těchto seriálech, na základě i jaksi hodnot, které zastávají. A zároveň nízká váha byla přidávána mírové konkurenci a mírové soutěži. Právě naopak byla více hodnocena to zmocňování se nějakého vítězství a zabírání území jiných. Takže to zapadá do celé společnosti. Vy jste studoval v Moskvě, já si to pamatuju velmi dobře. U nás jsme zbraně neměli, my jsme ale skákali přes zákopy. To už bych asi z bezpečnostních důvodů nedělala, ale pak to zmizelo. Nevím, zdali se to ve školách pořád vyučuje, ale pořád se ve škole vyučují ty důležité věci a proučí se tam o válce na Ukrajině. A to je něco velmi ponurého, to znamená, že tam dochází k vymývání mozků dětí. A vlastně se tak zakládají ty základy propagandy, to znamená, že Rusko bojuje proti nacismu a že je potřeba podporovat vojáky, že dále se tam také dějí různé zavržení hodné věci ve ruských školách. Já si vzpomínám na takovou vlastně jednu zvláštní scénu, takovou tragikomickou scénu z období Majdanské revoluce. Bylo to dva dny po tom střílení, když se teda stáhli ostřelovači, ať už tedy, jak se ukázalo, i ruští, i ukrajinští státní ostřelovači, kteří tam vraždili lidi dole na Majdanu a vlastně revolucionáři se dostali nahoru na takového toho velkého parku u parlamentu a tam přijel nákladní vůz, na kterém jsme s kamarádem tehdy byli, a přijel nákladní vůz s muži, z řetězy a z provazy, kteří přijeli k velkému památníku sovětského generála, který osvobozoval Kyjev na konci nebo během druhé světové války. A teď už ta socha na sobě měla ty řetězy, že ji strhnou. A najednou vznikla taková jako rychlá amatérská historická debata. No, on byl Rus, ne, nebyl, on byl Ukrajinec, no dobře, ale on byl sovětský voják a tím pádem vlastně vedl jako naše tedy proti našim na západě. Ne, to je ale hloupost, protože on přece od nacistů osvobozoval. No a nakonec socha přežila, ona tam zůstává dodnes. Kdy se, nebo podařilo se ukrajinské společnosti a samozřejmě při vědomí toho, jak strašně komplexní je té nesmírně rozsáhlé zemi, rozdělené zdaleka jenom na západ a na východ, taky na západ, na střed a na jih a na mnoho dalších regionů, podařilo se vzhledem k jejich historické zkušenosti, zvláště lidí na západě Ukrajiny, se oddělit od tohoto vlastně, od této výchovy, která tehdy byla ne nikoliv ruská, byla sovětská, byla celoobjímající a Ukrajina samozřejmě prošla těmi hrůzami druhé světové války svým způsobem daleko víc než vlastně ruská území, protože spolu s Běloruskem byla na západě. Podařilo se vlastně to oddělit, tuhletu mačisticko-militaristickou tradici? No, k tomu památníku pochybuju. Myslím, že ho měli sundat v tu chvíli, protože boj o Kyjev byl tak krvavý. A nazvat ho osvobozením jako sovětskou armádou tedy nejde. Samozřejmě, že nejvíc životů tam položili Ukrajinci, bohužel. A opravdu ten boj o Kyjev, tam snad umřelo přes 100 000 lidí, jestli se nepletu. Takže to měli sundat samozřejmě. Ale ty diskuze v té společnosti musí být. Mně k tomu napadá takové jedno slovo, které používají Ukrajinci, Rusové asi taky. To slovo zní mankurt. Mankurt je člověk bez národní paměti. Člověk, kterému byla paměť zničená, setřená a do té prázdné nádoby vy můžete nalít cokoliv chcete. A bohužel sovětský člověk byl takovým mankurtem. Ty problémy, které vlastně dnes i způsobuje ta kremelská propaganda a tak dále, jsou také spojeny s tím, že ti lidé vlastně uvěří čemukoliv, protože ty základy paměti jako nemají. Jo. Když se bavíme o tom vítězství velkém, my jsme to včera probírali, o vítězství velkém sovětském, tak asi do 65. roku se o tom nesmělo vůbec mluvit, protože ty lidé, kteří prožili válku, především na Ukrajině nebo v Bělorusku, to za žádné vítězství nepovažovali, protože ty miliony obětí nebyly nijak jako úžasné.
Pamatujeme si, jak z měst sovětských se vlastně stahovali a likvidovali váleční veteráni bez rukou a bez nohou, aby nepřipomínali těm lidem to válečné období. A teprve, když ta jedna generace odešla a zapomněla, tak vlastně tehdy se mohlo začít s nějakým vytvářením mýtu. V tomto případě to byl mýtus prostě velké vlastenecké války. Samozřejmě, že byla území v bývalém Sovětském svazu, která nebyla tak náchylná tomu vytírání paměti. A to byla, dejme tomu, západní Ukrajina, nebo vůbec ta pravobřežná Ukrajina od Dněpru na západ. Byly to také pobaltské státy nebo baltské země, protože ty se připojily zase, špatný termín, ty byly anektovány vlastně a okupovány v roce 1939. To samé jako ta západní část západní Ukrajiny, která tehdy patřila k Polsku. Takže až do 80. 90. let pořád žili na tomto území lidé, kteří si pamatovali Polsko, Rakousko-Uhersko, Rumunsko a tak dále. Ale co se týče východní Ukrajiny, tak tam ta situace byla úplně jiná, protože 350 let si lidé od Dněpru na východ nepamatovali nic jiného než ruské impérium. A bohužel historiografie vlastně ruského impéria a především Sovětského svazu, a to si my velmi často vůbec neuvědomujeme, je stejně sfalšovaná, je stejně falešná, jako ty dnešní informace, které dostáváme vlastně z ruských médií a které pronikají do našeho informačního prostoru, který si vůbec od roku 2014 jsme si vůbec nechránili. Proto dnes máme ty problémy, které máme. To území informační se také musí chránit, stejně jako to fyzické území. Takže ano, na Ukrajině vlastně probíhaly ty debaty a budou ještě probíhat, ale ta válka rusko-ukrajinská vlastně je urychlila. Možná, že by tímto způsobem ještě probíhaly dalších 120 let, ale to, co se stalo v roce 2014 a pak to ještě urychlil ten 24. únor 2022. To vlastně strašně zrychlilo všechny ty procesy. Já si vzpomínám na spousty rozhovorů s Ukrajinci, kteří vlastně do té doby nebyli nijak špatně nastavení vůči Moskvě, protože to byli třeba důstojníci, kteří vystudovali v Leningradu a tak dále, pocházeli z východní Ukrajiny, takže neměli tu paměť té západní Ukrajiny a tak dále. A vlastně teprve v roce 2014 si začali uvědomovat, začali přecházet do ukrajinštiny jako do jediného jazyka i v rodinách. Představte si ty strašné pohyby, které se vlastně dějí s tím člověkem. A vlastně až teprve v roce 2014 ze spousty sovětských důstojníků stali důstojníci ukrajinští. A je to neuvěřitelně zajímavé sledovat právě tyhle ty procesy, tyhle ty pohyby, jak malé děti přechází vlastně, jak si uvědomují, jak se začínají identifikovat. Jeden kněz, kaplan mimochodem na východě Ukrajiny mi řekl, že v roce 2014, když už se začaly používat zbraně, tak každý byl nucen se identifikovat. Musel se postavit na nějakou stranu. A on mi tehdy říkal, my už jsme nastavili jednu tvář, druhou tvář, my už třetí tvář nemáme. A je to vlastně hrozně, hrozně zajímavé. A v tomto směru, já jsem v létě byla ve Španělsku a bavila jsem se s úžasnými Španěly a zeptala jsem se na občanskou válku ve Španělsku, protože se mi z rozhovoru zdálo, že to vůbec není ukončené téma. A oni vlastně zopakovali něco velmi podobného. Oni říkali, že to ukončené téma rozhodně pro ně není. Je to natolik bolestivé téma, že jim vlastně vyhrkly slzy do očí. A řekli mi tu samou věc. Když přijde k válečnému konfliktu, tak vy se musíte rozhodnout, jestli budete na téhle straně nebo na té. Neexistuje žádná třetí možnost. Pane profesore, vy vzhledem k vašemu studiu a taky samozřejmě vaší osobní zkušenosti z Afghánistánu, dá se říct, jestli ty
na základě vašeho poměrně pesimistického úvodního slova, ty, řekněme, genocidní nebo opravdu velmi otevřeně násilné sklony člověka, jestli propuknou spíš na základě té celkové situace ala občanské války nebo vůbec rozvratu Afghánistánu, řekněme, té brutalizace toho běžného života, a nebo je to spíš ta beztrestnost, jaká je například nabídnutá ruským vojákům a ruským důstojníkům na Ukrajině? Určitě je to mix obou těch faktorů a důležité je to, jakým způsobem se na ty protivníky začne. Já bych nechtěl, aby to vyznělo jen pesimisticky. Já jsem říkal, že sami ty zločiny, které se teď v Buče a na jiných místech odehrávají, že to nejsou díla nějakých lidských zrůd, sadistů, to by bylo jednoduché, protože ty se dají nějakým způsobem eliminovat a dát do psychiatrických zařízení nebo sexuálních. Těch je zřejmě v Rusku úplně stejně jako u nás, nebo v Polsku, nebo ve Spojených státech, že to je produktem okolností, že tyhle díla jsou dílama běžných lidí vystavených extrémním okolnostem. Já bych to rád, aby jsme to četli jako optimistickou zprávu, ale pesimistou, že ty okolnosti můžeme měnit. Jo? Ty okolnosti se dají nějakým způsobem měnit a na příkladu té americké armády a našeho, my když jsme odjížděli do Afghánistánu, tak nás přesně pan doktor Foltín, právník, který vystupuje v mediálním prostoru velmi často, teď se stal vedoucím policie armády České republiky, tak měl s každým oddílem, který tam měl, hodinový školení, kdy a co můžeme něco udělat, protože to jsou zase jiný psychologický experimenty. Jakmile zlomíte, překonáte tu první zábranu, tak už je strašně jednoduchý překonat ty další. A ty lidi v Buči měli upřímně řečeno, asi i podle vojenského práva, nárok vloupat se do potravin a vzít si chleba. Jo, to můžeme i my, když jsme jeli do Afghánistánu. Můžete se vloupat a vzít si kus chleba věci, které potřebujete k útěku nebo k ostavě. Ne, nesmíte už znásilňovat ženský. Jo, nesmíte někoho zabít, nesmíte osvobozovat zlatnictví. Takže tohle vidím jako optimistický, že tímhle způsobem se to dá modulovat. Tak to jenom, abych odpověděl na tu část, že jste říkal, že to jsou pesimistický, tak já to vidím optimisticky, že se s tím dá něco udělat. A pak ještě mi připomeňte tu druhou část. Vy jste říkal, že to je kombinace obojího, ta brutalizace. Jo. A teď nemluvím samozřejmě pouze o lidech, kteří mají uniformu, kteří mají zbraň. Mluvím tady samozřejmě o lidech, kteří tu si zbraní například teprve si získají na to, aby něco provedli. Vys, no. Například ve Rwandě v 94. Takže to je to, že se zrovna v té Rwandě pod vlivem nějaký frustrace, ke kterým tam mezi těmi Huty a Tutsi dlouhodobě docházelo a i skutečných nespravedlností, kterými ale nespravedlnosti a inflace a sociální napětí, to je tady celou historii lidstva a ne vždycky z toho vznikne nacismus, jenom že to musí být ten koktejl mnohem komplexnější. Frustrace sama o sobě nestačí. To jako frustrovaný jsme pořád a ne vždycky se z toho vyklube nacismus. Takže k tomu musí být ještě někdo, kdo tu společnost správně rozdělí a pozor se jednotí. Já když slyším názory na tom, že je společnost rozdělená, tak jsem spokojený. To je správně, to je ono. Když jsme sjednocený, tak to jsme ve válce. Jo, sjednocená společnost je jenom ve válce. Na Ukrajině jsou teď nepochybně všichni sjednocení. Nebo teď už možná ne, ale v únoru a v březnu určitě byli. Takže jakmile slyšíme někoho, kdo varuje před rozbitou společností, jak to není tak úplně špatně. Špatně je, když je sjednocená společnost. Takže to sjednocení proti společnému nepříteli a pak musíte zaručit nějakým způsobem tu beztrestnost, kterou ta válka produkuje. To je pro mě na těch Klauševicových, na té Klauševicově knížce nejzajímavější jako pro psychiatra ta mlha války. On tam dobře vysvětluje, že to vítězství a porážka záleží na, on tomu tak neříká, ale psychologických faktorech, z nichž jedna je frikce. Frikce je takový to tření, že ty velitelé nevědí,
ví, že v Moskvě nevědí, co se dělo v Buče. U nás ministr školství taky, když vydá nějaký moudrý příkaz, neví, co, jak to ovlivní ty poslední učitele. To je ta frikce, to tření mezi vedením a tím posledním vojákem a ta anonymita. A tu anonymitu se dá vzít. A jakmile ty lidi mají beztrestnost, a to tady dámy, které jsou víc vzdělaný v historii než já, ale myslím, že to bylo to zajímavé, na co upozorňoval Timothy Schneider v těch svých krvavých zemích, že napřed těm lidem potřebujete vzít ty doklady, jo, vzít jim tu a pak je můžete v klidu likvidovat. To byl ten důvod, proč k tomu docházelo zrovna na území Ukrajiny a Běloruska, protože jim vzali doklady. To mimochodem bylo taky to, co se dělo v Kosovu, kde jsme to viděli, zabavili jim napřed doklady, pak je likvidovali. Takže vzít jim ty doklady, vzít jim tu možnost dovolat se práva, anonymizovat je a pak už můžete vyventilovat svoji frustraci a ještě navíc víme, že jsme ochotní, že ty naše zábrany zbouřit se autoritě jsou velmi malý. Konec konců, jak jste na to historický velmi podrobný manuál ze 33 a 45. Ksenia, you mentioned a very, very interesting point, domestic violence. Ksenia, vy jste hovořila o domácím násilí. My víme, že ruská Duma zrušila starší zákon proti domácímu násilí, takže v současnosti nelze nijak potrestat domácí násilí, pokud tedy člověka nezabijete nebo dítě nezabijete. V současnosti je to tedy považováno za něco beztrestného. V současnosti možná se objevují autoritářské názory. To znamená, že lidé mají svobodu dělat, co chtějí, nebo lépe řečeno, svoboda vyjádření je omezená, zejména během války. Máte názor, jste toho názoru, že zákaz nebo lépe řečeno, to, že se nebudeme dívat na násilí, nebo že budeme zavírat oči před násilím, tak to vede k tomu, že režim umožňuje povolit průchod násilí a že to může v lidech vyvolat to, že můžu dělat, co chtějí. Ano, určitě to je způsob, jak jaksi dávat průchod frustraci. Můžete tedy ventilovat to své násilí vůči jiným lidem, vůči tedy lidem, kteří jsou vám blízký. Také lidé tak mají možnost, jak si projevovat svou maskulinitu, subjektivitu. Podle mě to je velmi důležitý nástroj, který není dostatečně studovaný a mě by zajímalo, jak budou další výzkumy vypadat. Také probíhá debata u ortodoxní církve, ta tvrdí, že zákony proti domácímu násilí jdou proti ruské tradici. Samozřejmě, ale ruská společnost není už úplně tradiční, je to vysoká míra rozvodovosti. Některé děti nežijí v rodinách, ale v sirotčincích často mají ještě rodiče, ale nemohou se o ty děti postarat. Takže je v Rusku spousta problémů, které nám neumožňují hovořit o té tradiční společnosti, ale zároveň s tím se objevuje různá retorika, to je tak během posledních několika let. Říká se, že rodina je něco posvátného a že vláda by neměla zasahovat do rodin, ale v současnosti vláda má prsty úplně všude. Může to být trochu pokrytecké, ale může to fungovat jako určitý kanál, jak tu svoji frustraci ventilovat, protože ta by se jinak projevila na ulicích a nebo by se obrátila proti režimu.
Já k tomu možná mám trošku jiná data, ale k domácímu násilí a k násilí na dětech, protože to je něco, čím se psychiatrie trošku také zabývá, protože to, co od nás společnost někdy očekává, je, aby jsme také rozhodli, u jakého pacienta hrozí riziko nebezpečí vůči okolí, a dámy na začátku ukazovaly, že ta psychiatrie může proto být i zneužitá, a právě v tom Rusku psychiatrie takhle byla zneužitá k pronásledování disidentů. Tak tomu ovšem u nás není, a přesto se to tak někdy děje, přesto se rozhodneme někdy, že některý pacient u nás musí zůstat proti své vůli, většinou protože je agresivní vůči vlastní osobě, znamená, že má myšlenky na sebevraždu. Někdy jindy říčej, protože by hrozilo nebezpečí třeba jeho rodině. A my děláme různé studie, co je takovým nejsilnějším prediktorem toho, že se ten pacient bude chovat násilně. A nejsilnějším prediktorem násilí je to, že byl obětí násilí v dětství. Čili nejsilnějším prediktorem je to právě to, a když jste obětí násilí v dětství, tak je to většinou v rodině. Takže jenom tím říkám, že ten childhood abuse je právě nejsilnější prediktor násilí, a je to takový paradoxní, že ty děti jsou toho sami obětí, a takovou jako běžnou sedláckou inteligencí by si člověk s selským intelektem by si řekl, viděl jsem, jak je to špatný, nebudu to dělat, houby okopírujou to a znásoběj. To je mimochodem jedna z možností, jak intervenovat. Lenko, ve světle té a ve světle té, oh, please. I'm sorry. Several languages, but I am thinking that, you know, there is a sort of, ale podle mě to je taková cirkulární struktura, když hovoříme o domácím násilí. Když se podíváme na Lenny Assens, to byl kriminolog, který studoval systémy socializace a brutality a násilí. On tomu říkal violizace. Bylo několik různých fází. Dítě bylo obětí násilí v domácnosti, pak násilí ve škole, to znamená šikana od spolužáků. A pak máte člověka dospělého, který vám ukáže, že násilím lze řešit konflikty. To znamená, rodič vám říká, abyste zkrátka vzali tu situaci do svých rukou a řešili to. A v této studii se vědec díval na to, jak zločinci se dostanou do situace, kdy páchají ty zločiny, ale zároveň se také díval na vojáky, když páchají nějaké násilí na svých cílech a obětech. A ta socializace u zločinců i vojáků probíhá úplně stejně. A tady se dostávají do stejné situace. A v Rusku je to násilí všude přítomné, v rodinách, ve školách, v institucích. A to také vede k tomu, že vojáci se často uchýlí k násilí, když se bojí nebo když nemají žádné pokyny od vedení. Ale je faktem, že veteráni se často vrátí do rodin a to násilí si tam vezmou s sebou. A v současnosti, když hrozí ekonomický kolaps, tak také se bude zvyšovat násilí v rodinách i na ulicích. Takže je to systém, je to takový začarovaný kruh, je to takový uroboros, had, který požírá sám sebe. A je to velký problém. Bohužel v této společnosti není dost organizací, které se o oběti starají, protože byly vyhnány a nebo byly označeny za zahraniční agenty. A to je ten problém. Je velmi dobře známé, že domácí násilí se stává také důvodem různých dalších problémů. Ve světle té budu slušný poněkud pomílené zprávy Amnesty International za začátku září, která z nějakých důvodů se trochu mimo kontext snažila, nebo respektive kritizovala postup ukrajinské armády v tom smyslu, že ukrajinská armáda v rámci obrany své země využívá také zařízení, která nemají být používána pro vedení války, například evakuované školy. Já sám ze své zkušenosti vím, že samozřejmě evakuované školy, které jsou zavřené a které jsou prosté děti od
25. února kontinuálně, tak samozřejmě jsou využívána jako vojenská zařízení a pochopitelně nejsou tak označována, protože zkrátka válka se nevede tak, že se řekne, pojďme opustit město a rozdáme si to někde venku na poli. Ostatně často citované ženevské konvence o těchto praktických věcech, což i pan profesor naznačil, oni jsou často poměrně drsné, daleko drsnější než to ten prapor, kterým se velmi rádo v těch kavárenských debatách mluví. Oni jsou velice praktické, zvlášť ta ze 49. Já jsem se chtěl zeptat, nakolik vlastně ukrajinské vedení politické, ale ukrajinské vedení, řekněme vojensko-politické, si je vědomo toho, že pochopitelně hrozí a bez pochyby, tak jako v každé takto rozsáhlé, komplexní válce, obrovské, dochází samozřejmě k porušení těch pravidel, těch takzvaných vojenských obyčejů i obránci. Je zřejmé a jsou známé případy porušení těchto věcí a vlastně válečných zločinů i z doby druhé světové války ze strany spojených nebo budoucích spojených národů, které bojovaly proti nacismu a proti svým spojencům. A je to velice samozřejmě velice podstatná věc, protože tady o tom mluvíme, že to je, že vlastně tolerovat něco takového je problematické nejenom z pohledu těch kavárenských diskuzí, ale také z pohledu vlastně dopadu na společnost jako takovou. Zvlášť opět v situaci, kdy dochází k té brutalizaci právě v době nouze a v době zabíjení a v době vlastně násilí namířeného přímo proti civilnímu sektoru. Jakým způsobem, pokud ano, se s tímto ukrajinské vedení, a říkám úmyslně vojensko-politické, se k tomu dostaví? No, to máte absolutní pravdu. Tyhle ty věci, zrovna co se týče mezinárodního humanitárního práva, by měly vykládat lidé, jako je paní profesorka Bílková a ne kavárenští, jak jste to řekl, povaleči nebo diskutéři, protože oni neznají pravidla války vůbec. A ženevské konvence, ani protokoly, ani ty hákské neznají a mluví jenom o tom, co si myslí, jak to asi přibližně je. Právě včera jsme se o tom bavili, že ano, škola nemůže být nebo neměla by být využívána jako stanoviště pro vojáky, pakliže jsou tam ale děti, pakliže to civilní obyvatelstvo s tím nesouhlasí a tak dále. Ty ženevské konvence nebo ty pravidla války jsou mnohem zajímavější, než tak, jak je vykládají naši žurnalisté, kteří přijeli z Ukrajiny. Jo, to znamená, a i ta sanitka, která nemá být zneužívána, i ta škola přestává mít ochranu, tu, kterou má jako civilní objekt ve chvíli, když tam jsou vojáci. Jo, takže to bych fakt jako nechala to vysvětlení tady na lidi, kteří se tím zabývají profesionálně a celý život. Co se týče vojensko-politického vedení na Ukrajině, tak tam je to úplně jasné. Protože Ukrajina potřebuje pomoc Západu, tak je si vědoma toho, že musí dodržovat taky jistá pravidla a ženevské konvence nebo pravidla války jako mezi ně patří samozřejmě. Co dělá ukrajinská armáda je, že opravdu vzdělává své vojáky, nejenom důstojníky, ale i vojáky o ženevských konvencích. Vím, protože znám ty lidi, kteří to dělají. Přednedávnem vlastně vyšel asi 21 půlhodinových videí. V každém tom videu vlastně se vysvětlovala jedna z těch zásad právě mezinárodního humanitárního práva, to znamená zásada, já nevím, rozlišování, zásada jako toho, no, teď jsem zapomněla na ten termín, ale prostě ty všechny jsou dodatky vlastně nebo aplikace na telefony, který si může stáhnout každý voják a vlastně jsou dokonce, pracují na Ukrajině organizace jako Geneva Call, které taky udělali aplikaci na telefon, kde si člověk může dokonce projít kurzem a zjistit, v čem se plete nebo neplete. Znám důstojníky ukrajinské, který jezdí po posádkách a vlastně přednáší to mezinárodní humanitární právo. A je to velmi zajímavé, protože ty lidi potom tam i diskutují o tom, co jim přijde jako logické
a ono to všechno vlastně jim přijde nakonec logické, ale je potřeba jim to vysvětlit a i na příkladech. Dokonce vím, jak to dělají, oni vystřihávají určité momenty z různých válečných filmů, třeba z Afghánistánu nebo z Iráku a tak dále. A na těch scénách, kde si to ten člověk jako může vlastně všechno uvědomit, tak učí ty lidi, co se smí, co se nesmí, jak se chovat k civilistům, jak se chovat k zajatcům, co jim neprojde a tak dále a tak dále. Takže tohleto určitě ta ukrajinská armáda dělá a já bych jenom, jestli můžu, tak na doplnění toho, co pan primář říkal, protože mě to tak napadlo. My se tady vlastně bavíme pořád o tom, o těch vojácích, jak reagují a samozřejmě všechno to už známe z těch předcházejících válek, že ta psychika na válečném poli se mění, ale já mám takový pocit, že na té Ukrajině pozorujeme ještě něco úplně jiného, že to nejsou jenom válečné zločiny, které vlastně provádí obyčejný ruský voják, ale že jsou tam ještě i jiné momenty, které patrně by patřily už pod zločiny proti lidskosti. A součástí toho vlastně je, že já si nejsem úplně jistá, že profesionální ruská armáda vlastně udělala veškeré ty zločiny, které jsme viděli v přímém přenosu. Myslím si, že to byly trošku jiné jednotky. A zajímavou otázkou taky je, která se už ale těch 7 měsíců vůbec neprobírá a já doufám, že se k tomu vrátí ukrajinská média i politikum, jsou ty seznamy, se kterými přichází vlastně ty ruské bezpečnostní složky, ale ne armádní, které jdou za armádou, které přichází do těch měst. A víme o seznamech ukrajinských aktivistů, politiků a tak dále a tak dále. A máme vlastně i informace z těch měst, jako je Irpiň, Buča a tak dále, že vlastně ty lidi věděli, po kom jdou, věděli adresy, hledali ty lidi na těch adresách, známe své známé třeba z Mariupolu, kteří byli dokonce i ukrajinskými tajnými službami jako upozornění na to, vemte rodinu a vyjeďte, protože jakmile přijdou, tak vy jste na seznamu. A tak dále. Jo. Takže to si myslím, že to jsou ale úplně jiné věci, že ty zvěrstva nemusí být z té dlouhé chvíle, z toho stresu, z toho, že 2 roky nevidíte svoji ženu, děti a tak dále, ale že to může být právě cílená, promyšlená záležitost v některých případech, pochopitelně. Jo. Ale já myslím, že k tomu se ještě budeme muset vrátit. Dámy a pánové, náš čas vypršel. Já vám děkuji moc za pozornost, za to, že jste tu byli. Především děkuji také hostům ukrajinské Lence Výchové, historičce Ksenii Poloutkové-Krimer a psychiatrovi Janu Weberovi. Díky moc, že jste tu byli a zase za rok. Doufejme, že s veselějšími tématy.